vítám vás u nového videa. Dnes bych tu chtěl poděkovat za 5000 odběratelů. A jaký bude speciál za to? Chtěl bych poděkovat za tuto neskutečnou podporu, že bychom dosáhli této neuvěřitelné hranice. A díky vám jsem tady a budu i nadále vytvářet obsah, který baví nejen vás, ale také mě. Ať už formou mluvených videí, tak i novinkových mixů, ale také speciálních videí. A za to vám říkám jen velké díky. A i když se může zdát 5000 jako málo na české scéně, pro mě je to číslo jako začátek. Začátek něčeho velkého, který český fandom LB ocení a se skopí. A doufám, že se vám moje tvorba i bude i nadále líbit. Před nějakou dobou jsem zmínil, že jako speciál za 5000 odběratelů bude Ask. A ten si odbude premiéru 24.12., čímž bych ho udělal jako speciál za 5000 odběratelů, ale také jako vánoční dárek pro vás všechny. Otázek je mnoho a tím se Ask stane dlouhým. Doufám, že se vám bude líbit. Otázky do Asku jsem sice uzavřel, ale kdo by chtěl, tak tam můžete dát ještě nějaké otázky do 15.12., než dodělám Ask. Tento pátek 18.12. vydám také video, do kterého jsem vložil maximum pojednávat ohledně českého dabingu, co je na něm špatně a kdy můžu očekávat nové epizody. No je to hodně. Děkuju za slednutí a za překonání této neuvěřitelné hranice. Další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy i něco z mého života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za slednutí.